Dobré ráno, tak my dneska vyrážíme na náš první vejlet tady v Aucklandu a jedeme trajektem do městečka, který se jmenuje Devonport. Pojedeme lodičkou. To jo? Jedeme trajektem, ne lodičkou. Normální lodí. My jsme teďka tady v přístavu, čekáme na loď, která jede za půl hodiny a potom budeme vyrážet. Mimochodem, tamhle ta věž, ta se jmenuje Sky Tower a je to nejvyšší budova na jižní polokouli. Městečko, který se jmenuje Devonport a cesta sem z centra Aucklandu není vůbec dlouhá, jedete asi jenom 5 minut. 10 minut. 10 minut. A centrum města je vlastně tamhle, takhle vzadu, je to všechno nádherně tady vlastně vidět. Co se týče cestování po Aucklandu, tak si kupte tady tu AT Hopcard. Musíte si ji koupit sice za $10 a pak si dobít jakoby na ní kredit a ten vypotřebovat. Ale budete mít cestování po Aucklandu třeba až o 40% levnější, takže se to fakt vyplatí. My jsme tady dneska už asi pátý den, pokud se nemýlím, viď? No, šestý. Šestý den, když počítáme ten den, jakoby, když jsme přijeli. No. Pátý celý den, jakoby no. A za tu dobu jsme si zatím stihli předzaplatit auto, takže máme zaplacený depozit za auto, ve kterým budeme bydlet. Pokud všechno půjde dobře, tak si ho budeme vyzvedávat příští týden. A zařídili jsme si banku. My už máme otevřený účty, všechno, teďka už jenom čekáme na to, až nám přijde karta. A jakmile nám přijde karta, tak si můžeme zažádat o takzvaný IRD číslo. A potřebujete to mít k tomu, abyste vlastně tady mohli dostávat výplatu v případě, že tady chcete pracovat. A vlastně kdybyste tady to číslo neměli, tak byste danili veškerý příjmy až na 45%. Takže to je fakt nutná věc, která je potřeba si zařídit. No a my jsme tady ty věci už tak nějak všechny jakoby zařídili a teďka už jenom čekáme na to, až to všechno přijde, aby jsme se mohli vlastně posunout dál. A dneska máme takový odpočinkový den, protože protože všechno tady bylo takový stresující zatím pro nás ze začátku. Takže se jdeme projít, podíváme se tady kolem a hlavně si užijeme tady ten nádherný výhled na město. Tyhle strany je takhle krásně vidět celý Aucklandu. Aucklandu! Jen tak pro zajímavost, Auckland není hlavní město Nového Zélandu, to je Wellington, ale Auckland je největší město hlavního Zélandu. Hlavního Zélandu. Novýho Zélandu. Hele, já jsem tak zmatený. Hlavního Zélandu. My tady trávíme 14 dní. Doufám, že tady nebudeme muset prodlužovat žádný ubytování, protože naše auto ještě není úplně kompletně dodělaný, takže bychom rádi příští neděli vyjeli, což je za asi 10 dní. Máme 10 dní na to, aby prostě všechno klaplo a vyjeli jsme z Aucklandu. Nechceme tady prostě trávit víc času, než musíme, i přesto, že to tady je hezký, líbí se nám tady, ale rádi bychom pak už do přírody a hlavně už bychom našli nějakou práci. Já jsem tak rád, že jsme se konečně jeli někam podívat, že nejenom furt musíme zařizovat nějaké věci, ale že se tady užijeme takhle aucklandský okolí. Tady ten výhled je úžasný. My se teďka jdeme podívat na Mount Victoria, což je tady nejvyšší kopec a tam odsaď bychom vlastně měli mít ještě jakoby lepší výhled na celé to město tamhle naproti, jelikož vlastně budeme o něco vejš a nebudou, budeme vlastně jakoby nad barákama, nad stromama, nad vším a ten výhled prý tam ze zhora je úplně nádherný. Mimochodem Devonport jako městečko je hodně podobný takovému anglickému stylu, že to má být taková malá Anglie prý, tak jsme na to zvědaví. Mají tady nádherný velký tamhle. To teda. Třeba tady ten baráček takhle, to je úžasný. My jsme teďka tady na Victoria Road, což je ta hlavní ulice tady v tom městečku a všude tady jsou takový jakoby starý anglický baráčky, je to tady nádherný, kavárny, restaurace, shopy s butíkem, je to prostě úžasný tady úplně a je tady hlavně strašně velký klid. Teďka se nám potvrdilo tady něco, o čem jsme vlastně četli, než jsme se sem přestěhovali. Že vlastně takhle kdekoliv na ulici může být třeba zahozený, já nevím, třeba ovoce nebo zelenina nebo něco a může tam být takový honest box. To znamená, že vy tam dáte třeba $5 nebo $10 a pak si to můžete vzít, ale nikdo vás nekontroluje, jestli jste tam ty peníze vlastně dali. A nebo to je úplně zadarmo, jako v tomhle případě teďka tady. Třeba tady je zadarmo, co tam je zadarmo, Veru? Knížky a DVDčka.
Normálně si to prostě můžete vzít úplně zadarmo. Teď už jsme se dostali kousek vejš a to město je tady vlastně nádherně vidět. Konečně na výletě. A poprvé nám kape. To teda. Tady z té strany je to město daleko hezčí, jakože člověk si může udělat obrázek o tom, jak to vůbec vypadá to město. Protože když jste vlastně tam, tak jste pod těma mrakodrapama a vůbec nevíte, jako, jak to je velký, nebo jak to vypadá takhle z dálky. To je úžasný. To je krásný, ty, tam vzadu úplně. Teď se nám tady otevřel úplně úžasný výhled na celý záliv tady za městem. To je úplně neskutečný. Ty jo. Hele. Tady v té lokalitě bych si dokázal představit bydlení, ty jo, to je úžasný tady. To je něco jako Lanikai na Havaji. To teda, no, to je hodně podobný tady. Tak jsme na vrcholu Mount Victoria. Ten výhled tady v podstatě je úplně famózní. Tady máte možnost jít na spoustu jakoby takových ostrovů a poloostrovů, tady všude kolem, je tady Rangitoto Island, Waikiki Island a pak tady, tady ten Devonport. My jsme se měli za prvé, že to je nejblíž, protože se jdete prostě jednou chvilku, a za druhý, že já jsem viděl, že tady je ten nádherný kopec a hlavně tady máte to město takhle přímo naproti, je to prostě nádherný. Vlastně přístav, kam přejdete, tak je tady a sem takhle nahoru, ta cesta trvá možná 10-15 minut a vlastně takhle byste jeli trajektem tady odsaď a jeli byste takhle tamhle jenom sem. Tam, a tamhle vlastně jak je ta velká zaoceánská loď, tak tam jsme nastupovali. Tohle byla ta strana, kde je vlastně centrum města a teďka vám ukážeme, Verče se tomu moc líbilo, viď? Hezký to je, no, tady. A teďka se jdeme podívat i na tu druhou stranu, kde je ten nádherný záliv tady. Takže je to tady prostě nádherný. My se nemůžeme dočkat, až dostaneme to auto hotový. A jedem. Všechny tady ty kopce, co vidíte, vlastně jeden je tamhle, druhej, třetí, čtvrtý, pátý, tak to jsou všechno nečinný sopky v dnešní době už. Třeba tímhle se vyznačuje celý severní ostrov Nového Zélandu, že tady jsou všude jakoby sopky a vlastně pak tam kolem Rotoruri, tam to všude jakoby smrdí tou sírou, je to tam pořád stále aktivní a pak na jižním ostrově jsou taky teda sopky, ale jsou tam hlavně ledovce, takže to jsou takový dva jakoby největší rozdíly mezi tady těma dvouma ostrovama. A třeba tady, můžete vidět, že třeba občas tady to je strašně teplý a nemělo by se tady na to šáhat, protože to může být i rozpálený. Včera to byl přesně rok kalendářní, kdy jsme žádali o vízum sem na Nový Zéland. A vlastně včera to byl přesně rok, kdy jsme to vlastně jakoby dostali. Co se týče toho jakoby vstupu do země, tak vy musíte splňovat určitý podmínky, musíte mít určitý počet peněz jakoby na účtě v bance a můžou se vás na cokoliv zeptat. Třeba musíte si dokonce i na hranicích jakoby, než vstoupíte do té země, tak si musíte vyčistit boty od bláta a tak, protože Nový Zéland je extrémně izolovaný. A to byla jediná věc, co po nás chtěli, jestli máme čistý boty. Nechtěli po nás, jestli máme pojištění, nechtěli po nás, jestli máme jakoby dostatek peněz, nechtěli po nás prostě vůbec nic. Takže my jsme z toho měli trochu jako strach, ale nakonec to všechno dopadlo dobře a jsme tady. A teďka jdeme najít nějaký místo, kde si dáme oběd, protože máme asi možná nejspíš chuť na fish and chips. My jsme si řekli, že tady na Zélandu budeme cvičit, to jsme ještě nezačali, protože ještě nemáme jakoby rutinu, ale pak časem určitě začneme, budeme chodit běhat a budeme prostě cvičit na plážích a tak. Ale hlavně jsme řekli, že začneme jíst zdravě. Já už jsem neměla právě 6 dní čokoládu, což je neuvěřitelný. Verča je z toho úplně nervy. To je masakr. 6 dní bez čokolády, chápete to? A je to takový paradox, že říkáme, že budeme jíst zdravě a že jdeme hledat fish and chips nejspíš. Ale tady to je prej strašně populární, takže by byl hřích si to tady nedat. Tak jdeme na to, Veru, ukáž, co tam máme. Tyjo, dobrá no. Porcička. Tohle jídlo vypadá úplně úžasně teda, je to moc dobrý, viď Veru? Jo, je to super, to je fakt super. Ale divíme se, že k tomu nemáme rejži třeba, jo, to je prostě jenom maso. A všude se na nás ale slítávají radci. Tady se normálně lidi koupou v moři. Jde si šáhnout na teplotu, Veru? Jo, určitě. Tak jsme po obědě, úplně přežraný, tyjo, to byly porce. A teďka se jdeme podívat tady po nábřeží a podél vlastně oceánu. A šahali jsme si teďka na teplotu vody a je to nádherně teplý. Tady všude takhle na těch plážích, takhle mají lávový kameny. Úplně všude. Tady je nějaká moderní čtvrťaková, že tady jsou úplně luxusní baráky. Koukejte, to je úžasný tady.
Hele. My tady máme takový jiný pohled na Auckland, takhle ze strany. Jelikož jsme se sem takhle přišli podívat na takovýhle molo. A teďka náš plán je vyjít tamhle na North Head, což je tamhle ten kopec. To je vlastně vojenský bunkr z druhé světové války. Jsou tam kanony, tunely, všechno, tak se tam půjdeme podívat taky. Já jenom koukám, odkud vyskočí první kosatka. No tak nádherně to tady vypadá, takže teďka se jdeme podívat tamhle na North Head, což jsou ty vojenský bunkry z druhé světové války. A pak se půjdeme podívat ještě na druhou stranu, na ty další zálivy. Dokážete si představit bydlet takhle tady? Si ráno uděláte kafe, dáte si ho tady nahoře a pak půjdete na vaší ranní plavačku takhle sem. Tak stoupáme na kopec a výhled tady z té strany je ještě daleko hezčí, jelikož tady je vlastně ta celá pláž ještě s tím vším. Hele. Jsou zatím nejhezčí záchody, který jsem na Novém Zélandu viděl. Mají nejhezčí výhled. Nejhezčí výhled, jo, já vám to ukážu. Vypadají takhle zvenčí, takhle nádherně to mají namalovaný. Ale potom z těch záchodů je takovýhle krásný výhled. Jako my ještě nejsme nic, nikde, prostě. Jsme jenom v Aucklandu pořád. A to je taková krása. A to teplo. Já jsem říkala, dneska nebude teplo, bude pršet a já jsem úplně splavená. A vytáhla si to jak kalhoty už nahoru. A hlavně my, jelikož tady jakoby tak napůl teďka už žijem, tak to porovnáváme s Manchesterem a to je prostě neporovnatelný, to se nedá. To se prostě nedá, tohle město je prostě úžasný, tahle část, vlastně s tím výhledem na tu druhou část, to je prostě nepopsatelný úplně, nádherný, fakt to je úplně úžasný. Co jdeme dělat teď? Jdeme se podívat do bunkru. Tak jdeme. Tak to je challenge. Jdeš nebo ne? Já ne. To normálně není vidět na konec. Tak s baterkou, s mobilem jedině. Všechny tady ty bunkry tady jsou z doby druhé světové války. A vlastně je to jediný opevnění vojenský tady v Aucklandu. Ne, nic není. No, že jsme zase venku. Tady je takhle to opevnění. S výhledem tamhle na záliv. A svrčou. My koukáme, jestli neuvidíme nějakou černou ploutev. Kdybychom spozorovali kosatky, anebo aspoň nějaký delfíny. Zatím nic, zatím jenom lodě. Verča našla místo, kde budeme bydlet, když nám nevyjde náš One Life. Tak já vám ukážu, kde to je. On mi dormí. Je to docela veliký, asi 4 plus 1. Bude to ještě také dozadu a tam bude mít asi záchody a tak, no, koupelnu. Chci to promyslet. Je fakt, že koupelnu teďka nemáme. No. Tak jdeme. To jsou takové vojenské děla. Co jsi to našla? To jsem myslela, že tady budeme zrovna ty naše záchody. Ale to dělo. Je to dělo, u kterého jsme teďka stáli tady dole. Strašně mi to tady připomíná Pearl Harbor na Havaji, kdy jsme byli. Takhle s tím mořem jakoby tady kolem. Je to hodně, hodně podobný. Akorát, že tady samozřejmě jsou ty vojenské ohromné lodě. Jsme přišli teďka tady na tu další stranu a tady tak fouká, že tady normálně lítají normálně týpci na padácích, ale jsou jakoby furt jakoby na jednom místě, jo, že nepřelítávají prostě nějak z místa na místo, ale jen tak se drží jakoby v tom jednom místě. A tamhle takhle nádherná pláž, ale bohužel je teďka odliv, takže lidi vlastně chodí pěšky až tamhle takhle úplně vzadu. Takhle to je ten kopec, kde jsme byli předtím. Waiheke Island a Rangitoto Island, což jsou vulkanické ostrovy, kam můžete jít normálně trajektem taky. Jak jsme jeli my sem, tak můžete jít dokonce trajektem až tam. A nebo tam můžete jít organizovaně normálně se skupinou, ale to myslím, že stojí už nějakých 40 až 50 dolarů. Nazdárek, co bys rád? My nic nemáme. A ty bys chtěl co? My nic nemáme pro vás, kluci. Slyš, to jsou holky. Hele. Ty, co bys chtěl? My bohužel nic nemáme pro vás. No. No, promiň. To jo, rozhodně no. Pokud budete v Devonportu, tak rozhodně pojďte na North Head.
je to daleko hezčí, i ty výhledy jsou daleko hezčí než na té Mount Victoria, jak jsme byli předtím. Nezapomněl jste si tady někdo náhodou košťata? Ty, to je masakr. Ten má úplně tvrdý. Ty jo. Takhle vypadá celý ten strom. Jo. To se jmenuje košťák. To je košťák obecný. Košťák novozélandský. Jsme zpátky u nás na Airbnb, jsme úplně hotoví a dneska už budeme jenom odpočívat a příště vám snad už ukážeme video o tom, v čem bydlíme a jakou jsme se vybrali dodávku. Tak do té doby zatím čau.